Tak přátelé, my začínáme tedy naší túru. Právě jsme se rozloučili s Chodlíkem a jedeme na Prostřeno k Důšovi. Jenom abyste se přesvědčili, tohle je Mario. Ahoj, čau. A tamhle je Duša zdraví, ahoj. Takže naše první cesty povedou do garáže, za chvilku uvidíte víc. To už tam dlouho. Už sedíme v autě, vyrážíme teda do Nuslí. Duša je připravený, Mário je vzadu, ono směje se hezky. A čeká nás první díl, takový pilotní díl Prostřeno. Docela se na to těšíme. Vůbec nevím, co bych od toho menu měl očekávat. Bohužel jsem ho nedostal jako dopředu. Ale asi čekám něco tradičního, silvestrovského a hlavně se těším teda jako na tu zábavu. A myslím si, že Martin, jak jsem ho poznal, je sympatický kluk a myslím si, že v tom asi nebude problém. Zatím nehodlám taktizovat. Martin už nás vítá doma. Ahoj Martine, ahoj. Ahoj. Čau, ahoj, tak jsme tady společně. Tak já si asi sednu, že to tak bývá. Určitě si sednu a počkáme ještě na Václava. Já si tady vezmu moji takovou tu kuchařskou bibli, jak se říká, podle které budu dneska vařit. Ukaž, co to je, jenom aby jsme věděli. Taková to je Polreich, jo? Největší, ano, to je Polreich. A tady to je jeho dvojče. Láďa Hruška. On o něm moc nemluví, ale jako je to tak, no. Jo, takže podle toho to dneska bude. No, něco tam se smolím. Takže vítáme ještě dalšího člena naší partičky. Já jsem se hlavně řídil dneska pravidlem hlavně levně a chutně. Takže máme radost. Tak, teď jsme se hned rozhodli, že půjdeme šmejdit, protože jsme šmejdi. A takhle to vypadá u Dušku, to jsou halogeny, tohle jste nevěděli. Tady taky svítí. No jo, tak tohle, já bych řekl, že on je snad skutečně takový hokejový fanoušek. Teď jsme si všimli jedné věci, to už je vlastně jakoby příprava na to dnešní Prostřeno, to je předkrm dnešní a tady se takhle suší. Tak. Martin nám nechce moc prozradit ze svého receptu, protože je to tajný rodinný tajemství, i když teda říkal, že teda tady s kolegy Ihnačáka to nějak jako tahal. Nicméně přesto mohl by si něco říct, třeba co teď děláš? Já v podstatě teďko jakoby porcu maso. Jo, to je super. Je to jenom jakoby, ono se to tak tváří, ale ve finále vlastně to maso bude celiství, což je jakoby ten kouzlo. Proč je to tak dobrý. Jo, super. A vlastně ještě, kdybys to mohl popsat, jsme se vlastně doteď nedozvěděli, jaký to meníčko bude. No já jsem si to nechával jako takový překvapení, ale tak myslím, že už teď to sdělit. Bude to kuřecí maso s 1, 2, 3 hranolkami. Tak to my jsme mohli ještě tady, jste viděli, jak to vypadá. Tohle je taková, jak tomu se říká, zástěra kouzel. Jo? A vlastně, když uděláte takhle, tak najednou, jak je vidět, skutečně 1, 2, 3 hranolky už se připravují. Co jsi říkal? To musím okořenit. Ano, tak tohle by měl Zdenda Polreich velkou radost z tohohle. Bude to maso s masem vlastně, jakoby příloha k masu bude maso, což je právě taky taková zvláštnost, jo. A nivu jsem nesehnal, takže... A když nemáte nivu, tak tam dejte ajda. Co to dělá? Prosím, já tady vidím takový hodně zajímavý fígl, to jsou ty kousky dřeva v tom. No. To je tam proč? No, jakoby ty kousky třeba tam je proto, aby vlastně to propíchlo to maso a vlastně tím, jak se dělá od spoda, tak to projde nahoru, jakoby ta šťáva, jo. Taková v podstatě taková drenáž, když to tak vezme. Jo, a to je právě v tom jakoby jeden z těch fíglů, jako, není to tam vůbec kvůli té slanině, ale je to v podstatě jenom kvůli té šťávy, aby tě vyjela nahoru tím masem a jakoby z prudka se to obdělalo. Jako. Možná to o Dušovi nevíte, ale on je v podstatě teoretický stavař.
A je super, že vlastně ty svoje znalosti hodně jakoby propojí s tím, jak vaří, jo. To si myslím, že je fajn. Můj táta vždycky říkal, jako, že čím lepší drenáž, tím lepší maso. A já to prostě dodržuju tuhle tradici a podle mě to má něco do sebe. Jako. Zatímco se v kuchyni všechno vaří, tak se tady pomalu listě nudíme trošku. Mario se zabavil po svém, co to hraješ? Nějaký, jmenuje se to New Star Soccer, nějaký fotbal. Víš, jak se to ovládá? Jo. Ježiš. To se mu přijdeš nepovedlo. Můžete podívat, že prostě funguje to docela. Stala se zatím nějaká nehoda nebo tak? No, už jsem se spálil, neřeknu pravdu. Myslel jsem, že to přijde a přišlo to. Takže... Jenom, aby jsme ještě zkontrolovali ty ingredience. Co nás tady, ale něco zbylo, jak to? No, to uděláme posléze, došla slanina, tak uděláme zpětně a průdka jakoby hodně to osmahneme, jo. Možná domů dáme trochu cibule, aby to bylo jakoby dobrý. Nicméně, teď když jsme to takhle osmažili, tak uděláme takovou věc. Doufám, že se zase nespálím. On se to musí dát ještě dopít. Jo. To je teď jakoby osmažený, ale třeba fakt na, já nevím, na chvilku, jo. Můžeme prostě to maso, aby prostě bylo takový šťavnatý, dáme vedle sebe. Podle chuti můžeme dát i sýr na to, jo, jde to prostě, jo. Prostě člověk si to vždycky musí udělat tak, jak to má rád, aby ho to bavilo, že? To prostě takový fígl je taky, když to dáte k těm hranolkům, tak to šťáva, co potom v tom vyteče, no. Tak prostě se natáhne do těch hranolek a ty hranolky budou chutné jako maso a to je prostě... Takže je to vlastně maso s masem. Když dáváme maso k masu, tak je dobrý si k tomu dát třeba jako přišlo maso. A to je prostě... Jo. Takový to... Si myslím, že to je takové masové maso prostě. Jo. Takové maso, je to možná trošku masoucí, ale... Ty jsi mluvil o tom sýru, který je mimochodem tady teda. A ten tam přijde kdy? Je tam přijde na konci, aby jako jsme ho nespálili, že jo? Jasně, Aby se jenom tak roztek na chuť. Teď tady doděláme si maso, který nám zbylo. To udělám na nudlička na gyros, jako prostě dáme zase k masu, aby jsme to nestřídali, jak se dáme znovu maso. Jo. No, tohle vypadá dobře vůbec. Natráme ten sýr a myslím, že můžeme za chvíli servírovat. No není to gouda, no prostě. Gouda je gouda. Tohle je prostě lepší. To je gouda pro chudý. Na to prostě prdnem, aby to prostě se na tom hezky rozteklo. Už máme hlad, tak se s tím prostě nemažu, jo. Prostě dělám to tak, aby to bylo rychlý, účelný. A levný. A levný. Musíme počítat párátka, protože jednou se mi stalo, že jsem tam tu drenážní párátku nechal a pak jsem si ho pěkně vpíchnul jako do krku a ono to není nic příjemného. Tak chybí nám příbor pořád, takže chtěl jsem se do toho vrhnout, ale Máriovi to evidentně nevadí teda. Začalo už teď. Jinak samozřejmě vypadá to výborně, díky moc. Díky Dušo, pravá tady. Díky, to máš jednou úplně, on to uší stejně rukama. Jasně, a přijdeš taky, jo, někdy? No, já si taky, no. Já mám tady jinou hranolku, pozor na to. Jo, tady ta je vroubkovaná. Soustředí se. Já mám taky některý vroubkovaný, některý ne. No, tak já jdu na to teda, nebo asi nebudem čekat na Martina. Já jsem zatím velmi spokojený teda. Vynikající, jo. Myslím si, že já vzhledem k tomu, že jakoby jim jenom těstoviny, protože nic jiného neumím uvařit, tak za mě je to vynikající, jo. To bude na hovno, jak skočím do Číny a prostě koupím Čínu, no. Jako těším se na hodnocení, protože to maso má opravdu jakoby barvu. Myslím si, že jako fakt. Co si myslíš?
A zatím jako to hodnotím pozitivně, dá se to jíst, nezvracím, nemám průjem. Já si myslím v pohodě. A to maso si dělal jak dlouho zhruba? No, dejme tomu půl hoďky, no. Hodinky, no, možná bych ho tam nechal trošku díl, ale jinak musím veskrze jakoby hodnotit naprosto v pohodě, no. Mám rád, jako já jsem spokojený s tím masem, já to dám rád, když je to jako oharek. Když v podstatě to je jenom jakože upálený, já mám radši, když je to šťavnatý, takže já jsem fakt spokojený. No, takhle vypadá prostě dobře udělaný maso, jo. Když se na to kouknete, tak... Povedlo se mu to klukovi teda, musím říct, že no, hodnocení bude těžký teda. Tak my už jsme dojedli, bylo to samozřejmě super, ale Duša tady stále ještě uklízí cosi a my musíme udělat hodnocení, takže prvně je na řadě Mario, nějaký zhodnocení toho večera. No, já jsem si to užil, zábava byla super, nemusel jsem se moc do toho aktivně zapojovat, stačilo být takový jako pasivní. Martin super člověk, Kuba, ten je svůj, ale máme ho všichni rádi, jelikož dneska vařil Martin. Jako jídlo bylo fakt dobrý, porce ani velká, ani malá, potom s taženým žaludkem, jak jsme včera chlastali, dobrý. No, já bych mu dal třeba 8 bodů. A to je hodně nastavený, hodně vysoko, takže 8, no tak za mě hodnocení samozřejmě určitě bych to udělal líp, to jídlo, to je myslím, že základ. A co bych k tomu, samozřejmě jako bylo to vlastně dobrý, jo, bylo to, tam bych asi tomu není co vytknout, ale důležitý je samozřejmě, že ta zábava tady trošku jako vázla, jo, jako já jsem se tvářil celý večer, že to je všechno v pohodě, ale nebylo. A musím říct, že jsem byl trošku zklamaný z toho, ale jako jinak vlastně buďme trošku pozitivní a samozřejmě do příštích kol se těším dál s touhle partou lidí, oni jsou docela fajn, no, i když třeba Mario je hrozné hovado, ale vzhledem k tomu, že jakoby vím, jak se ten týden bude odehrávat a protože jsem sem přišel vyhrát, dávám 3 body.